Josef Václav Sládek, lesní studánka. Znám křišťálovou studánku, kde nejhlubší je les. Tam roste tmavé kapradí a vůkol rudý vřes. Tam ptáci lani chodí pít pod javorový kmen. Ti ptáci za dne bílého, ty lani v noci jen. Když usnou lesy hluboké, a kolem ticho jest, tu nebesa i studánka jsou plny zlatých hvězd.